Mohu poprosit, že někdo cvaknul vypínačem vzadu? Takže dobrý večer, vítám vás v novém roce v Domě ochránců přírody. A hned na úvod drobná omluva. Na plakátcích bylo psáno, že dnešní povídání bude o povodí Šářského potoka a Brusnice. Když jsem to dal dohromady, tak jsem si četl tolik, že by to na jeden večer nebylo. Takže pokud se někdo přišel speciálně kvůli Brusnici, moc se omlouvám, bude za měsíc. Dneska se budeme držet pouze Šářského potoka. To znamená, v této oblasti na severozápadním části Prahy, tady je vlastní tok Šáreckého nebo Litovického potoka. On pramení mimo Prahu, západně od Prahy, protéká poměrně přírodně cenným územím hostivických rybníků. Do Prahy se dostává mezi Strnadelskou a Jivinskou vodní nádrží, ale už předtím přibírá dva pražské potoky, Sobínský a Zlišínský. Tady jsou důležitější přítoky, takže tohle je zhruba oblast, kde se budeme dneska pohybovat, o které budeme mluvit. Ještě pro představu, přírodně nejzajímavější dolní část potoka je prostor přírodního parku Šárka Lisolaje. Takto zhruba vymezeného. Sobín. Sobín je nejzápadnější částí vesnice Nebojtuří z Prahy. Je to výběžek, nepočítám-li Ruzinské letiště, tak v podstatě nejzápadnější část Prahy. Ze tří střední Čechy, od vlastního města odděleno dálnicí, takže takový trošku ztracený kousek. I přes částečnou novou výstavbu, furt ještě dost malebný. Tady to je rybník, který leží dneska vlastně v centru Sobína, ale není to historický centrum, není to návesní rybník. Historické centrum je bokem, vlastně byl to rybníček, který byl za vesnicí kus a dneska už se dostal do prostředka zástavby. Tady mám šipku. U mě dneska vzniká nový park na zemské půdě, to bude celkem fajn. Je tam výstavba našich původních listnatých dřevin. Tady pár záběrů z vesnice, spíš jako ukázka využití opuky. Jsme v oblasti opukové. To tu ještě v minulých povídáních tak moc nebylo. Tento západní část Prahy je opuka. Opuka, to znamená kámen, usazení a druhorní, která pak je typická pro končiny. Dále stěhneme na Kladensko, na Rakovnicko, tam se z toho stavili běžně vesnice, statky. Tak tady právě na západním okraji Prahy máme také několik opukových vesnic. Takže tady je dneska statek, ale typicky z opukových kvádrů. Ještě nad vesnicí, na toku onoho Sobínského potoka dříve než předtím toho rybníka, je toto krásná olše. Památný strom, jako památné stromy známe většinou duby, lípy, tysy, olší moc není. Koukal jsem se do databáze ochrany přírody, když tam zadáte jméno olše, pomineteli řeku Olši, vypadne 9 položek. Netvrdím, že jich není o trochu víc, že se to nemohlo ztratit, každopádně olší je v republice památných, že byste jich na prcech spočítali. Tohle je tedy jedna z nich. Nádherná olše v polích nad Sobínem. Vypráví se o ní, že ji před pokácením v době kolektivizace zachránila majitelka pozemku svojí odvahou. Nevím, jak moc to je nebo není pravda, respektive asi to pravda bude, ale vzhledem tomu, že uvádí věk kolem 100 let, tak tehdy to musel ještě poměrně malý stromeček, takže asi nezachraňovala z důvodu nějaký památnosti, mohutnosti stromu, ale prostě si jí líbil nebo z nějakého jiného důvodu. Každopádně těch olší bylo pravděpodobně kdysi podle toho potoka souvislý porost. Tohle je jediná, která zůstala jako ozdoba této nejzápadnější části města. Ještě kousek výš, vidíte popředí rákosiny, tady to konkrétně polní mokřádek, oko uprostřed polí, vpravo jsou ještě souvisící rákosiny, to je právě prameniště Sobínského potoka a ten hřebínek nevýrazný na obzoru s tím vysílačem, to je vůbec nejvyšší místo Prahy. Vlevo od toho vysílač už tuším, že není v Praze, ale vlevo někde tam od něj je kóta, je místo, kde území Prahy dosahuje výšky 399 a nějaké drobné, což vůbec nejvyšší místo na území Prahy, nepočítáme teda špičky věží, nejvyšší podzemní místo. Když už u památných stromů, tady dva krásné jírovce na Sobínském hřbitově. A tohle je sousední vesnička Zličín. Zličín je významné prameniště, konec konců má studnu i ve znaku městské části. Tady je vodojem historický, přímo v centru vesnice. Tady to je stav někdy před 15 lety zhruba. Dneska to bylo očištěno, ta budova vlevo byla zbořena, poté byly odstraněny a kolem toho vodojemu, který byl opraven, vznikl pěkný park, který se stylově jmenuje na prameništi. Takže takhle vypadá dneska ten vodojem.
a tady něco z toho parku kolem. Zatím jsou tam mladé výsadby, takže jsou tam spíš mladé stromy. Tohle je další rybníček, tentokrát už vyloženě návesní, v centru Zličína. Pokud znáte Zličín jako konečnou metra, obklopenou obchoďákama a sídlištěm, tak skutečně Zličín je toto. O kilometr dál, tak to je ještě v podstatě dobře zachovaná původní vesnice ze statky a s takovým rybníčkem v centru. Agát, trovník, pokud ochránci přírody občas na trovník hledávají jako na invazivní druh, který ho třeba likvidovat, tak to platí o stepích, ale takhle jako solitér ve městě je to nádherný, ústýhodný strom. Toto je také starší stav. Dneska je trošku ořezaný z důvodu bezpečnosti, ale je také stále ozdobou zličínské návsi. A třetí prameniště, nebo možná druhé, ono pravděpodobně ten park s tím rybníkem je jedním prameništím, je na západním okraji Zličína, říkám to na ohrádkách. Pro porovnání, toto je stav v roce 2005. Tam pod tím pravým stromem je ukrytá studánka, zarostlá v křoví a je to vlastně obklopeno stavebními ohradami, skoro se nedá najít. O pár let později, 2013, už ohrady zmizely, studánka byla opravena, osídla se na volném prostranství. Tohle je stav současný, respektive loňský rok, kdy kolem studánky vznikl další park. Zličínští se celkem pěkně starají o této věci, takže tady mají na jedné straně park na Praměštích, na druhé straně obce, vesnice, městské části, park tento. Výsadby kombinovaný, částečně distanté dřeviny původní, částečně nějaký jehličnany nepůvodní, ale je to prostě park. Pod studánkou soustava rybníčků, ten je historický, ten tam byl už v roce 2005, dneska je trošku upravený. Tady to je stav tuším 2013, to je současný stav, některé stromy zmizely, nevím, jestli to k tomu byl nebo nebyl důvod, každopádně tím, že byly vysazeny kolem další, tak to asi není taková katastrofa. Byly tam nějaké lávky, chodničky, jak vidíte, každopádně pod ním byl vytvořený další mokřádek, takže množství vody v krajině se zvyšuje. Tohle stále ještě ten jeden rybník, tam vidíte studánka v pozadí nad tím kanálem a tohle už je ten mokřad u té druhé lávky, vlastně pod tím rybníkem, rákosina, mělčina, pro obožívelníky ideální. Biotop. Tady taktéž. Historický velký rybník je pod vsí na Zličínském potoce. Říká se mu dolní, dolejší, celkem stylově. V současné době je odbahňovaný. Takže někdy příští, tenhle rok pravděpodobně měl být opět napuštěn. Tohle jsou starší fotky. První potok, který se vlevá do Šářského potoka už na území Prahy, je potok Hřebský. Dneska začíná v této nádrži, která není klasickým rybníkem, říká se mu hliniště, což už napovídá tomu, že je to zatopená jáma po těžbě hlíny. Místo, ke kterému se skoro nedá dostat, ze tří stran tovární areály, ze čtvrté strany koleje. Klidné, pěkné. A dneska vlastně z tohoto, této vodní plochy vytéká Hřebský potok. Olše Lepkavá. Tady vidíte přímo u dráhy. Hned vlastně tou dráhou, to, co máme dneska za zády, je Hřebské sídliště. Obrovský komplex výstavby z 80. let. Ten samozřejmě potoku moc přivětivý není. Byl kanalizovaný, před pár lety ho takto otevřeli. Pravda bylo, že revitalizaci to asi se nedá, je to stále relativně rovný tok, ale zaplať pánbu za to, že nad zemí a nikoli v trubkách. Toto ještě budeme konstatovat dneska několikrát na horním toku Šářského potoka. Pokud se dál už vypadá takhle, to už je samozřejmě katastrofa. Kdyby aspoň ty padry z toho vyndali, ale vzhledem k tomu, že město ty potoky postupně dává dokupy, tak věřím, že i na to se dřív nebo později dostane. Tady mizí podzem, pak teče pár set metrů v trubkách, pak se objevuje v bývalé káčerní zahradě a pak loukama mizí k Vinské nádrži. Tady je jeden krásný strom v centru, v centru Hřeb, je to topol bílý, neboli Linda. A z druhé strany, tamhle v pozadí vidíte sídliště, v popředí v mlze klášter Hřebský a jsme v pasvinách, jsme v poli, ty koncentrace jsou obrovský. Oni jsou všude v Praze, v těch okrajových částech, ale tady speciálně v tom západním okraji, skutečně mezi sídlištěm a země s Ukrajinou je pár kroků. Pastviny, koňský, trošku nějakého ruderálu se šípkama, s bodlákama. Samozřejmě není problém tam potkat dravce, aspoň na fosilitě naše nejběžnější, poštolku a káně.
A tady už je Jivinská nádrž, teď už jsme na, vlastně v Šáreckém potoce. Bohužel neměl jsem tu čest jí vidět opuštěnou, takže to vám nepředvedu, ale tohle je taky takový zajímavý snímek. Vidíte, když se nádrž vypustí, že tím bahnem potok neteče rovně, ale automaticky si vytváří meandry, automaticky vytváří ramena, v podstatě taková tak ten přirozený tok v lužních krajinách, někde v povodí Amazonky nebo na dolním toku Dunaje, tak něco menšího. Menší můžete vidět i v těch vypuštěných vodních plochách. Ten potok se okamžitě začne tvarovat. Ta dynamika je úžasná. Pod rybníkem je jedna pěkná tůňka, trochu nějaký krákosin, ale pak už začne být poměrně bída. Pokud jsem tady na prvním povídání o rokytce si pochvaloval, že rokytka v podstatě v celém toku tvoří biokoridor, že stále povázá zelení, že od pramene až skoro víceméně k Vltavě se dá až na jeden problematický bod projít příjemnou procházkou, tak v Šárském potoku tohle bohužel neplatí. Řada úseků vede zástavbou velice nepříjemnou, řada úseků se nedá ani podle potoka projít, protože je obestavěný zprava zleva areály a některé úseky jsou do dneška i kanalizované. Tohle možná srdce přírodovědcovo úplně potěší, je to furt stále rovný tok, ale když si představí, že ještě před 10 lety to bylo v pravouhlém betonovém korytu, tak je to určitě jistý pokrok a jistý posun. To je parčík v centru staré Ruzině, za zády máme ruzinskou věznici a vlevo velice malebně zachovalý celek staré ruzinské návsi, památková rezervace. Tohle je o kousek dál, z druhé strany ten barák v pozadí patří k věznici, to je ještě o trošku horší, ale opět. Historický stav, ještě před několika lety tady žádný potok nebyl, byly tady trubky, byl to kanál. Tady pravděpodobně majetkové poměrně umožňovali cokoliv jiného, každopádně tam za tou lávkou už se ty břehy mírní, takže past po živočichy to není a myslím si, že zaplať pánbu aspoň za to, že ten potok je odkrytý a není v kanalizaci. Každopádně dál vede asi kilometr vyloženě podzemí, tam se odkryt taky nepovedlo, nevím, jestli to bude reálný, protože tím jsou zahrady soukromí, takže pojďme trošku z údolí nahoru. Tady to je cestou na Bílou horu, ruzinský potenciální hřbitůvek, toleranční hřbitůvek, krásná enkláva a zajímavé je toto, jak se respektovali strom, obezdění toho hřbitova. Nepokáceli, prostě vynechali mezeru. Skvělé. V okousek víš, Bílá hora, známe to místo z dějin, vojenského hlediska nepatrná šarvátka, která ovlivnila dějiny Evropy na několik set let. Díky tomu, že je to historicky významný území, tak to dneska není zastavěný. Všude kolem je zástavba, ale prostě to pole na Bílé hoře stále zůstává. Je to dneska ve statutu národní kulturní památky, takže zřejmě zůstane i dál. Takže tady uprostřed Prahy máme takovýhle polní EKV s polní cestou a s mohylou uprostředka. Ty tři stromy vpravo tam dneska už nejsou, mohyla tam stále je. Tohle je stav poměrně dávný, loňský rok. Tady je vlastní mohyla, uměle navršená na vrcholu Bílé hory. Zajímavé je, že na starších mapách jako vrchol Bílé hory není psané tohle, ale je na druhé straně hlavní silnice Jižnějc, dneska souvislá zastavba. Pravděpodobně tam byla původně kvota, ale dneska tím, že tam to zastavěný a tohle zůstalo odkrytý, tak dneska se jako vrchol Bílé hory uvádí toto. Když to vypadá, pokud jdete od Břevnova jako nevýrazný pahorek, tak každopádně z údolí Šáleckého potoka je to pěkný stoupák a otvírá se tím pádem i poměrně široký výhled. Co nás zajímá, je vpravo už areál obory Hvězda s renesančním letohrádkem. To je místo, kam zamíříme dále. Vstup do obory, jeden ze vstupů, předtím krásná jabloň. Stromořadí, které se hvězdí, co vidět, zbíhají ze tří stran k letohrádku a pod tím svahy s velice cennými lesními porosty, které jsou, jako celek tvoří přírodní památku. Krom toho, že to je opět součást národní kulturní památky, takže chráněné památkářsky, ochranářsky, z čehož vznikají občas i spory, protože tam, kde by ochranáři chtěli nechat třeba staré stromy trouchně vící, tak památkáři by radši pokáceli v rámci údržby nějakého parkového vzhledu, ale většinou se daří najít kompromisy a ještě uvidíme některé pěkné torza stromů, které tady jsou. Pod Hvězdou je jedna z nejkrásnějších, nebo vůbec nejkrásnější bučina v Praze. Není jediná, jak se občas tvrdí. Další je třeba v Purkavském háji v Šárce, ten taky ještě uvidíme, ale tady každopádně nejsouvislejší a nejhezčí. Bíková bučina. Ano. Tady jsou zachované nějaké torza, které nejsou přímo u cesty, takže pro hmyz, pro ptáky. Tohle je přímo u cesty.
To je celkem zajímavý příběh. Vyprávěl kolega z magistrátu, když byla v konce listopadu konference v Olomouci k tomuhle stromu, že to byl strom, kde žili některé druhy hmyzu, které nežili v širokém okolí. Prostě jen v tomhle stromě, nikdo neví proč, byli jen v tomhle stromě. Takže když uschnul, tak se snažili ho zachovat co nejdýl. Takže byť to je nad jednou z hlavních páteřních cest parku, tak se povedlo prosadit jak s bezpečákama, tak s památkářema, že ten strom prostě zůstal jako torzo, větší torzo. Byl dvojnásobný, měl větve a v téhle podobě byl několik let. Pak jak to postupně odehnívalo, začalo být nebezpečí, jak se snižoval, asi na několik etap, ty odřízlý části zůstávají vlevo, vidíte ležet. Takže dneska je to v tomhle stavu a mělo to smysl, protože dneska už se ví, že většina těch druhů hmyzu se přesídlila do dalších starých dubů v okolí. Takže skutečně tenhle experiment, byť byl na hranici průšvihu bezpečnosti, měl význam a prostě stojí za to i takovéhle věci. Odpovědět se pokusit být v městském prostředí, kde se to může jevit jako nemožné. Pár památných stromů, které jsou v oboře, tohle je dub, skupina jírovců a jeden z buků. Je z nich nejvyšší, ale bohužel mám fotku jenom kořenů, takže to na to nevychutnáte. Lomy. Pravděpodobně ještě před vznikem obory, stejně jako Bílá hora, která vlastně získala jméno z těch opuk a ze světlých pískovců, tak i prostor dnešní hvězdy sloužil jako stavební kámen pro výstavbu Prahy. Větší části bylo zarovnáné potom při přístavbě letohrádku, ale několik lůmků nad údolní světličky je do dneška zachovaných. To jisto je štola po těžbě písku. Tam vpravo, ten prohlubeň, byla druhá štola, která je dneska zavalená. Tohle je starší stav, dneska tam je stylovější mříž s hvězdou, každopádně situace nemění, do štoly se vstoupit nedá i kvůli ochraně letopíru, ale dá se do ní poměrně dobře nahlédnout, on to není velký prostor, takže to ani tolik nevadí. Vevnitř to vypadá zhruba takhle. Takový trošku čanětej prostor. Trošku to připomíná ty podzemní lomy na Pískovec, co jsme viděli v Polabí, ale je to daleko skromnější, daleko menší. Není to žádný takový labirint, je to jen taková menší síň s několika sloupkama. Vedlejší lom, z nejfotografovanějších stromů obory, buk na chůdách. Původně byl nějaký bavanu, který postupně se vymlevá eroze do toho lomu, který je hloubš. Zůstalo to v takovéhle bizarní podobě. A voda. Dalším fenoménem hvězdy je údolí světličky. Údolí, který se odděluje ostrok s Letohrádkem od Bílý hory. Potok, když si pramenil výš, ta horní část potoku už je suchá, takže dneska začíná voda v těchto místech ve dvou zdrojích. Jedním zdrojem je štola, světlička, která se skrývá pod touto kulatou stavbičkou. Už v minulosti tam byla nějaká studánka, jak dosvědčují staré rytiny, staré obrázky, takové kapličky studánkový. Tady to vzniklo v 30. letech, 20. 30. letech 20. století jako součást hradního vodovodu. K hradnímu vodovodu se ještě dostanu, byl to zdroj vody pro Pražský hrad už od 16. století. Když se po vzniku republiky nastěhoval prezident Masaryk na hrad a začal ho rekonstruovat, tak byla vize, že se obnoví i tento vodovod jako zdroj vody pro hrad. A tehdy byl požádán pravděpodobně architekt Plešník, není to dokázáno, ale některé stylové prvky by se nasvědčovaly, aby navrhnul a vybudoval novou štolu, která ten vodovod posílí. Takže by byla vybudována štola světlička, pod těma dveřma je schody dolů, tučité, pak je chodba, kde jsou výklenky ve zdech a z toho příští voda, vlastně z toho horizontu zavodněného těch opuk, jímá se a vytéká dneska ven. V 30. letech došlo ke změně. Hradní vodovod začal využívat pouze pro závlahy zahrady. Hrad byl napojený na běžný městský vodovod, takže k napojení světličky vlastně nikdy nedošlo a světlička by se uvádí jako šla hradního vodovodu, pokud je mi známo, vlastně nikdy vodu na hrad nevedla. Nějakou dobu pak vedla vodu do Ruzině, byla vlastně vodojemem pro Ruzini a poté, co byla i Ruzině napojená na městský vodovod, tak voda z té štoly volně vytéká ven, což pro přírodu vůbec není špatný. Vzhledem tomu, že jak říkám, ten horní část potoka je dneska vyschlá, tak vlastně tady je hlavní zdroj vody pro potok světlička a pro mokřady v dolní části hvězdy. To je z druhé strany, je to hradě poměrně vysoké rokle, ta trubka nahoře je zřejmě feparová trubka, kdyby ty vody bylo až moc, aby se to nezaletilo. Dneska vytéká voda ze spoda z takového zvláštního ventilu, poměrně mohutně, jak vidíte. Ty dvířka měly zřejmě sloužit tomu,
původně byli zakaplí při vysokém stavu vody, aby bránili zpětnému vniknutí špinavé vody do toho vodojemu. Ale vzhledem tomu, že se dneska jako vodojem nepoužívá, tak to pak nějakou dobu bylo otevřený a dneska už tam ty dvířka nejsou vůbec. Je to trošku zanesený pískem, ale voda z toho stále proudí a stále napájí potůček světlička. V nedávné době byl obnovený ještě druhý zdroj. V bočním údolíčku je dneska vytvořena taková studánka, je to výrazně slabší zdroj než světlička, ale je to zdroj přírodní, je to jedna ze studánek, kterou dneska uvidíme. Tady potůček pod světličkou, tohle je starší stav, dneska tam byla vytvořena menší nádrž. A poté, co to vyteče z této rokle, tak to vlastně teče po úbočí pod Světohrádkem, takovém kanálu zvláštním, to není přirozený tok, nevím, proč to vedou tím způsobem, nenechají to vést dole tou loukou, ale je to možná taky součást nějaké té historické situace. Každopádně tento kanálek napájí rybník v Oboře a pak se vlévá do Šářského potoka. Tady vidíte jeden takový hezký ohnutý strom, který je to hlavně kvůli tomu, že spousta věcí se mění, ale co si zůstává stejný. Tato fotka je z roku 2005. Tato je stará asi měsíc. Ten strom je tam stále ve stejné podobě. To je ten rybník, o kterém jsem mluvil, zprava přitéká světlička. Tady už vidíme pozadí Libos s kostelíkem a zeď Obory hvězda. A ještě o kousek níž je právě mokřad, který je napájený nějaký další zdrojů. Je možné, že tam něco vytéká ze světličky, možná tam jsou další prameny, každopádně krásná mokřadní olšina, kterou dneska je pro lepší přístupnost natažený nějaký chodník, takže se člověk dostane i dovnitř do jádra bez holinek a může se podívat, jak tam hezky žije. Výtok z té mokřiny je rozšířený do Tůňky a na to navazuje ještě úzký pruh Louky, která doplňuje mozaiku biotopu Obory hvězda o další fenomén, byť to je Louka spíše kulturní. Tady ještě jednou ta Tůňka. Vylezeme-li z Obory, tak jsme opět u Šáreckého potoka. Opět potok poměrně rovný, protože zleva zde je zprava silnice, ale stejná situace, o které jsme mluvili v Ruzini, ještě před 10 lety tu nebyl žádný potok. Byl tu kanál, takže postupně je snaha ten potok tam, kde to je možný, aspoň v této podobě osvobozovat. Dále už to začíná být hezčí. Tady to je park, nový park pod Libocí. Vzhledem k tomu, že nad tím je fara a kostel, může to být jako stará farská zahrada, není to farská zahrada. Na starých mapách tu bylo pole, normálně zemědělské zázemí vesnice, pak tu vznikla zahradkářská osada. Někdy v polovině 20. století pak byla zlikvidovaná, bylo tu staveniště a po zrušení staveniště nějakou dobu nic a teď tu postupně vzniká pěkný parčík, kde ten potok už má trošku charakter i přírodnější, zase revitalizovaný, není to přírodní samozřejmě. Při vyšším stavu jsou tu ostrůvky, potok jde do několika ramen, je tu další rybník, který ještě napájí tou světličkou. Až za tím rybníkem se ty potoky stékají. Jsou tam nové výsadby, částečně listnatých, částečně ovocných dřevin. Tady vidíte Oboru hvězda. Zpátky. Na druhé straně Liboce je rybník, kterému se říkal Markécký, později Hradský. Dneska je v mapách jako Libocký. A to je právě taktéž stavba, která souvisí s hradním vodovodem. Ty hradní vodovody vlastně v 16. století vznikly dva postupně. Už někdy v polovině 16. století se uvádí, že vzniknul ten podzemní vodovod, který jímá vodu z několika štol, které vznikly mezi Libocí a Střešovicema, uvádí se jich tuším 6, a podzemními trubkami vedly vodu na Pražský hrad. Když to nestačilo, tak Rudolf II. O pár desítek let později vytvořil druhý vodovod, podzemní, právě z tohoto rybníku, který kvůli tomu byl založený, vedla voda otevřeným kanálem a to byla voda užitková. Oba ty vodovody v podstatě do dneška existují, akorát ten kanál už je zakrytý a dneska obě ty vody tečou trubkama. Tamhle vlevo další památný strom, dub na břehu Libockého rybníka. Tady je v plné kráse. A tady právě je stavidlo, kterým je napájen ten hradní vodovod. Za tím propustkem pod železnicí je částečně ještě v terénu patrný takové terase, zahradkářské osady a pak už mizí úplně pod zemí, pod ulicema a není vidět. Existuje občanská iniciativa ve Veleslavíně, která se snaží aspoň malý úsek odkrejt, aby tam zase byl ten vodní prvek v krajině, aby tam prostě voda tekla. Jestli to povede, není zatím jistý. Pokud je mi známo, je dneska celý tok odtaď až hradu v trubkách, v podzemí.
několik dalších kilometrů vypadá v lepším případě takhle, v horším ještě trošku hůř. Vlastně celý průtok Novým Veleslavínem až do Vakovic je z přírodního hlediska velice bídný. Takže my se radši vypravíme tam po těch svazích, co jsou vlevo. To jsou srázy, které oddělují sídliště Petřiny právě od údolí Šáleckého potoka a kde se dá něco z přírodního hlediska najít zajímavého minimálně krajinářsky. Jsou to opět pískovce, opuky, začínají už u oplocení hvězdy, de facto ten ostrov, jak to je hvězda, už by stal považovat za součást tohoto pásma. Toto je horní Liboc. Řada baráků je tady vestavěný v tím rozkál, jak to známe ze skálních oblastí Českého hráje, akorát to není na první pohled vidět, protože to je někde ve dvorech nebo v zadních traktech těch baráků, takže až je nějaký barák zbořen, tak se objeví různé skvípky a místnosti zajímavé vytesané v těch pískovcích. Tohle je už kousek za vsí, pár skalek, v podstatě nad tím libockým rybníkem. Tady vidíte krásnou železitou vrstvu. V některých oblastech se i tyhle ty vrstvičky těžily, protože to tady myslím, že ne. Takový malý skalní hřib. Pod těma skalama je studánka, která se jmenuje Veleslavínka. Toto je stav v roce 2005. Toto 2013. A tohle je stav současný. A pak je nějaký úsek, který není tolik chalnatý, který je spíš strmý zalesněný svah. Tady je spojka mezi dolní částí vlastně údolí a nahoře sídliště Petřiny. A pak opět začínají skály zvyšovat. Tady to už jaký spíš menší skální výchozy podle ulice. Tady zase další bývalý příbytek. Až to přechází v poměrně vysoké skalní stěny. Překvapivě přesto, že tato oblast je těsné výsosti sídliště, tak působí dost pustle. Nevím, jestli je problém nějaký majetkový nebo v jaký. Tady to je ještě ta upravenější část, je dětské hřiště, je tady parková cesta, ale pak, když pojedeme o kousek dál, tak je to dost tristní pohled. Tohle je ta lepší stránka zpustlosti, spousta mrtvého dřeva. Tohle je ta stránka horší, tohle je stránka ještě horší. Tady je několik pískovcových lomů, které jsou zastavěny garážemi. Je těch enkláv několik tam v této podobě. Tady je zajímavý ten skála vlevo, která asi při tesáním ulice na jedné straně lomu, na druhé straně zůstala v podobě velice úzké zdi. Takže z druhé strany vpravo jsou ty garáže pod tím. A tady jsme ve Veleslavíně. Vesničce, která leží sice od Šáleckého potoka kousek, ale nepatří do jeho povodí. Bylo zde prameniště Davidského potoka, potoka, který v podstatě dneska neexistuje, který je na svém toku napájí jeden malý rybníček a jinak je víceméně celý podzemí a ani nevíte, pokud si neuvědomíte relief krajiny, že tam někdy tekl potok. Tohle je Veleslavínský zámek, vypadá celkem dobře, ale jak ten areál celý je opuštěný, spustlý a řeší se, co s ním, zda se využije komerčně, nebo ho koupí obec, nebo jaký bude osud. Park je dneska nepřístupný, byť je krásný, z bezpečnostních důvodů. Ta iniciativa, o které jsem mluvil, že bych chtěl otevřít ten hradní potok, tak zároveň se snaží o zpřístupnění toho parku. Držím jim palce, třeba se to podaří, bylo by to pěkný. V tom zámečku byla nemocnice, takže vlastně v tom parku jsou ještě další tři objekty, které patřily k té nemocnici v různé době. Tady to je jeden z těch nemocničních pavilonů. Tady vlevo kouká další, takového barokního zezření. Tady je krásný dub. To podle toho parku přezeď. Různě. Ty šedivé chomáče v popředí, to asi nejspíš poznáváte, to je plamenek plotní, druh středomorský, který na jižní Moravě snad je i původní, ale jinde je spíš spanělý, protože se často vysazuje jako oblíbená popínavka a velmi rád splaňuje, takže Praha je ho plná i tady konec konců u nás na plotě. U domochanci přírody se můžete podívat u autobusové zastávky na porosty plamenku. Hned na areál zámku navazuje obrovský bromfield, kde byly kdysi dávno zahradnictví, později teplárna Veleslavínská, ta je dneska zbořená, takže dneska je to obrovský území, kde se čeká, co se bude dál, nejspíš bude zastavěný. Nevidím moc šance, že by z toho vzniknul nějaký park nebo něco podobného. Když už je řeč o hradním vodovodu, tady stojí historický domeček, který kdysi sloužil právě regulaci té podzemní větve toho vodovodu.
Dneska to propojený není, ale je opravený a je to aspoň jako takhle památka na povrchu v malém parčíku na okraji starého Veleslavína. To jsou ještě další štoly onoho hradního vodovodu. To jsou ty jímací štoly ve Střešovicích v takzvaném novém lesíku. A pojďme zpátky k Šáreckému potoku. Jsme ve Vokovicích, už jsme přejeli evropskou třídu a blížíme se k Šárce, k tomu nejzajímavějšímu, co? Nebo nejzajímavějšímu, hvězda je samozřejmě taky zajímavá, ale takovým nejtypičtějšímu, co člověk, když řekne Šárka, představí. Tady to ještě nestojí za nic, samozřejmě, beton vpravo, beton vlevo, jiná vesní rybníček bývalých starých Vokovic je obehnán betonem ze všech stran, ale za Vokovicemi už začíná nádrž Žbán, jeden z největších vodních ploch v Praze. Ale přestože to je jako velká plocha, tak nikdy jsem tam neviděl nějaký větší množství vodních ptáků. Zjevně je to příliš hluboký nebo příliš exponovaný návštěvníkama. Občas samozřejmě nějaká slípka zelenoha, liska, kachna divoká, ale tím to končí. To bude si mám jeho smůlu. Tady je pohled na tu nádrž a na lomy, které jsou na pravém břehu. To je areál koupaliště. Koupaliště Džbán. Lebo oni už skalní výchozy. A tady už se blížíme k divoké Šárce. To, co je vidět za hrází Džbánské nádrže, je takzvaná Kozáková skála neboli Šárecké hradiště. Území velice cenné jak přírodovědně, tak historicky. Další národní kulturní památek v oblasti, kterou se pohybujeme, a přírodovědně asi jedno z nejcennějších míst v Praze. A jak to se rostlin týče, tak to se týče hmyzu. Tady je pohled naopak opačně z Kozákovy skály na nádrž Žbán a na jeden z obnovených sadů v oblasti Šárky. Tady studánka takzvaná Ovčí na okraji toho sadu, obnovená někdy kolem roku 2010, pokud se nepletu. Pod ní takovýhle malý jezírko, tůňka, napadlo pro zvířata, pro ptáky. A soutězka Džbánu, neboli velká soutězka divoké Šárky, těsně před bouřkou. Tady je to trošku víc vidět. Skutečně kaňon, který by se nemusel stýt dneska jde Velehory. Byli jsme nějakých 300 metrů nad mořem zhruba. Vpravo. Teď nevím, který by tohle směru. Myslím, že vpravo je to vlastně hradiště, to znamená Kozáková skála. A vlevo snad Čestákova, ta menší. Ale to není tak podstatný. Tady je ze zhora pohled. Ještě jeden z hradiště. Vpravo opět vykukuje hvězda. Tady je majákem, který je vidět skoro po celou trasu, kterou dneska jdeme. Já jsem ho nezařadil, ale už od Sobína na okraji vesnice je v dálce vidět trčící hvězda. Takže fakt to je takový maják velice pěkný a velice dominantní v celém povodí Šáreckého potoka. Tady ještě jedna pohled na soutězku v pozadí z nádrží vodní. V popředí osadič obecný, Kapradina. Tady je celkový pohled na tu Kozákovku na hradiště. Osídlení částečně v době kamenný, významnější v době bronzový, velice důležité hradiště v době slovanský, prvotním slovanským osídlení. I s předhradíma to mělo nějakých 15 hektarů, takže poměrně veliký komplex, velice významný komplex. Řada valů, když víte, kde hledat, tak se dá ještě dneska v terénu vyčíst a myslím, že jen to mám i focený. Jo, tohle je vlastně hlavní val s bránou do toho jádra, do akropoli Šáreckého hradiště. Dneska převážně stepní porosty, díky tomu, že jsou pasený, tak jsou udržený v dobré podobě. Tady je z větší dálky pohled na hradiště z té opačné strany, než se běžně kouká. To znamená, je to jakoby od dívčího skoku, vlastně z nitra té rezervace divoká Šárka. Něco zdejší přírody, ať to nejsou jenom samý krajinky. Pcháč bělohlavý, krásný bodlák. Stepní, otakárek ovocný, celkem běžný motiv v těchto končinách. Na ohradníku ovčin, takže důkaz toho, že se skutečně pase přes sezónu. Jedna suchomilka, taktéž typický druh podobných stepních, vyhřátých, výsluních lokalit. Velice krásná kytka, rozrazel klasnatý. Skalník, typický keř skalních stepí. Tenhle brouček se jmenuje vrbař uhlazený. Tohle je teda běžný druh, ale aspoň pro zajímavost
Modrásek jehlicový, asi nejběžnější naší druhů modrásků. Na šalvěji. Když ho skvětou, tak jsou ty stráně na šárce úplně celé modrofialové. Nádherné, nádherný pohled. Lišejník zeměpisný. A tromín prorostlý, to je druh, který není původní, který se šíří po podobných lokalitách. V okolí Prahy poměrně hodně teplých. Je to druh středomořský. Tady už jsme na té menší skále, na šestákově skále, to znamená na levém břehu Šáreckého potoka, na nejjižnějším výběžku přírodní rezervace. A tady jsme u šestákové studánky. Hezká opravená studánka, která je pod tou skálou při cestě vycházkové a která tvoří jeden ze zdrojů Šáreckého potoka, který jsem ani do té mapky úvodně namaloval, si tak uvědomuju. Ale on není dlouhej, to vlastně je nějakých pár set metrů a pak už se vlívá do potoka. Nad cestou, kousínek nad tuhletou studánkou, no to je ještě jasně. Tady to je stav těsně po rekonstrukci a tohle stav dnešní, asi bude stavit později. Jedna studánka, která se nemění, jenom zarůstá a získá přírodní ráz. A nad cestou, kousínek nad ní, je taková horní šestáková, taková nádrž zvláštní, zarůstá křovým, ale tak tež má vodu, je to zjevně samostatný pramen, tak to je z ní občas něco teče, pokud to není ucpaný. A pokud jdeme dále k západu, teď jako opouštíme tu vlastní divokou šárku, protože jinak bychom kličkovali sem tam, tam je údolíčko, kterému se někdy říká Šárecký lesopark, někdy prostě šárka, nebo se hrnuje po tu divokou šárku, pod potučku zlodějka a právě ve svazích nad potokem je starý vojenský kryt. Pravděpodobně to souviselo s ruzinským letištěm, nacistickým, respektive s prvním letištěm, které bylo vedle Ruzině na těch pláních nad Šárkou, ale teorie jsou různé a trošku se míjí, takže to asi není důvod tady rozebírat, spíš je to pěkný průřez opět s těmi pískovci nadložními, které tady všude v této oblasti jsou. Zapomněl jsem říct, že ta soutězka divoký šárky, obě jsou ty soutězky, i ta, co jsme prošli, ta, co ještě projdeme, jsou buližníky. To jsou starohorní horniny a tohle jsou druhohorní. Pokud velká část Prahy jede na prvohorách, na usazeněch prvohorních, tak šárce téměř chybějí. Je to trošku výjimka. Něco trochu málo tam je, ale není jich moc, takže většinou tady nasedají pískovce, opuky, druhohory přímo na ty starohorní břidlice a buližníky. Takže trochu pohled do nitra pískovců. Pravděpodobně někde dokončený vojenský objekt, nějaké zázemí letiště, velín či kryt civilních zaměstnanců nebo něco podobného. Pravděpodobně to bude mít podobný význam, jako měla Višňovka, pokud se byla tu na předmětovém povídání, tak to taky bylo pod letištěm a má to řadu společných rysů, tyhle dva prostory. Budu vlastní studánka, byť toho času vyschlá. Kousek od toho je další vles. Je to jenom jedna úzká prostora, ale podobná charakteru jako ta předchozí, takže zřejmě to kdysi mělo tožit jeden komplex a je to, nebylo to už propojený. Tohle jsou fotky trošku staršího data. Tady prodůstá ze stropu kořeny. Bohužel dneska je tam neskutečný svinčik a je neskutečný smrad, takže se skoro nedá výst ani dolů. Potok Zlodějka, už jsem říkal, je to hlavní přítok Šáreckého potoka v oblasti divoké šárky a začíná tady. Kousek od sídliště Dědina, kousek od obrovské křižovatky Pražského okruhu a ulice Evropská se skrývá, začíná údolíčko, kde pramení potok, tam to je stará vodárna pro Dědinu, dneska už je používaná, dneska už jsou ani ty vrata, je to celý volně přístupný, ta studánka několika změnila podobu, tohle je stav někdy z roku 2000 zhruba, 2005 na to, kdo si postavil takovou stříšku, naprosto nefunkční, jen tak jako, aby to vypadalo jako studánka zjevně, o pár let později tady ta studánka úplně zmizela a voda začala vytékat přímo z studnika, kousek nad tím, ta studánka byla vpravo od nás. Tohle byl asi nejhezčí stav, který tam pamatuju, protože to území bylo velice podmáčené, byl tam krásný mokřad a když se mi tady povedlo vyplašit nějakou sluku, tak je to trochu vyschlejší, sucho je všude, takže současný stav je takový, že z té trubky žádná voda neteče, voda tam samozřejmě je, v potoku se objevuje, jako ze země, je tam několik prapodivných jímek, kde voda taky je, ale ta hladina je hloubš, takže nevytéká, z této trubky nevytéká na povrch vyloženě jako studánka u deska.
O to hezčí je obnovený sad, který je těsném sousedství další z řady sadů, který magistrát postupně obnovuje na území celé Prahy. S ponecháním řady suchých tors pro hmyz. To už jsem několika mluvil a několika ještě mluvit budu, protože je to skutečně příklad hodný následování. Dále podél potůčku, louky, rekreační. Ty lesy kolem jsou převážně mladý. Ten lesopark byl vysázený někdy v 50. letech. Do té doby tam byly louky, pastviny, jako na mnoha místech Prahy. Je to vyložený rekreační lesopark. Jsou hřiště. Když uhnete směrem k Nebušicím, tak se od Purkavského háje, tady to jsou pískovcové výchozy, podél cesty, která tím směrem vede. A tady to je právě další z těch bučin v Purkavském háji s lomem na opuku. Pravděpodobně souvisel s výstavbou Nebušic, kde také ty nejstarší statky jsou z opuky stavěné. Ale zpátky do údolí Zodějky jsou ještě další dvě studánky. Tady to je Šárecká Habrovka, velice vydatný pramen, který je pravděpodobně měřen Českým hydrometeorologickým ústavem. Tento stav je 2005. 2013 tam byla postavena nová studánka, taktéž podobně stylová. Železným přepadem, aby se dobře měřil průtok. Tohle potůček pod tím, který se tak jako vine mezi křovinami a loukami. Až se dověk další studánce a té se říká Šárka. Opět stříška v podstatě úplně na nic, protože ta studánka je schovaná pod tím kamenným blokem. Stav 2005. Ta 2013. Trvá do dneška akorát. Ta voda už nevytýká tím otvorem, ale potéká někde pod těma kamenama. Zřejmě opět důsledek nižšího stavu vody. Jeden takový pseudovodopádek, když se potok rozlévá do volné krajiny a přes klacky a další náplavy zurčí dolů k Šáreckému potoku. Nedaleko Šáreckého koupaliště, nedaleko bývalého mlýna, dneska restaurace Dívčí skok. To je tato a v pozadí už je vidět krásné defile, to je druhé takzvané malé soutězky, kde vpravo jsou skály Dívčí skoku, neboli Šárecké koruny a vlevo Nebušické skály. Tohle je skála, která je dost nepřístupná, dá se tam teda, když se člověk snaží vylíst, ale je to trošku horozecký výkon. Tady je pohled ze zhora, vpravo je Dívčí skok, vlevo je Nebušická skála, mezi tím je soutězka Šáreckého potoka. Tady to je Dívčí skok, ne úplně ten koncovej. Jeden ze skal toho hřebenu. Na úpatí Suťoviska velice pěkná spousta mechů, spousta lišejníků, takový ty vlhčí polohy, zatímco ta soutězka hlavní je spíš výsluná, tam ty sutě jsou otočně k jihu, tak to je otočené k severu a zase to tvoří ten druhý protipol, tak u těch vlhkých stínných sutí. Tohle už je úpatí Nebušické skály, horolezecké terény oblíbené. Můžete tu líst, přestože rezervace to povolené, takže řada horolezců si tady trénuje lezení po bulížníku. Další studánka je při cestě od Želivky nahoru zpátky jakoby do Vokovic. Takový monolit kamenej v podobě, co pamatuju, stejnej. Je to studánka, která se moc nemění. Když tady by možná nějaká změna už chodila. A tohle je Tichá Šárka, pokračování mimo asfaltku už. Jeden z nejhezčích, nejzachovalějších úseků Šáreckého potoka, skutečně teče volnou přírodou, skály, louky, porosty. Byť moc nemám druhý, nevím, jestli je to historický stav, nebo jestli to někdo trošku reguloval, ale je to takový nejpřírodnější úsek asi celého Šáreckého potoka na území Prahy. Nad střechou novostavby na místě u usedlosti Vizerka se objevují skály přírodní rezervace Vizerka, přírodní památky. Takový poměrně obtížně přístupný lokality. Podobně jako další lokality, které ještě uvidíme v Dolní Šárce, jsou to prostě zbytky skálních stepí, lesostepí, které se zachovaly při zalesňování údolí. To údolí bylo téměř celé v minulosti holé. Tam byly pastviny, tam byly částečně vinice, tam byly louky a jsem tam nějaký strom určitě byl, ale souvisí lesy, které tam známe dneska. Pokud máme Šárku jako zalesněnou, tak to je opět věc 20. století.
To znamená, že všechno to, co bylo v dolní čárce cenné, se převážně drží na tělech těch zbytcích, skalních, stepních, lesostepních ostrohů. A tohle je jeden z nich. Uvidíme ještě další, asi 4 nebo 5 postupně. Několik tůní vzniklo v dolní části Tiché Šárky. Tady už Šárský potom konce trošku meandruje nárazové břehy. Pod touto nádhernou vrbou je další ze studánek, jmenuje se, říká si, tuším, že Rozárka, nejsem si úplně jistý. Stav 2005 a stav současný. Zaklenutý kamenem. Vody je bohužel poměrně málo, takže je tam voda, ale nevytéká deska ven. Pod touto studánkou začíná plocha, která už se tak nějak jako logicky řadí generálce a kde proběhla relativně rozsáhlá revitalizace před nějakými 10 lety. Bylo to celé zarostlé rákosinou, taková terestická rákosina, degradovaná klasická. Bylo to vysekáno, dneska se pase, bylo to vytvořeno několik tůní, byl tam částečně zmeandrován potok a pro přístupnění veřejnosti byl tím očály natažen dřevěný povalový chodník. Je to velice oblíbený, když člověk dneska chvilku sedí tam na lavičce, kde se rozděluje hlavní trasa tím údolím a tenhle chodník, tak může konstatovat, že naprosto většina lidí jde po tomhle chodníčku, cyklistů, pěšáků, všeho. Ta skála v pozadí je přírodní památka Generálka. Takový výrazný skalní ostroh, který jakoby záhadným způsobem prostě trčí pořád údolí. Vpravo je nížina, levo je nížina, vlastně do toho údolí, do té nížiny vybíhá skalní hřebínek, končící s trmou skálou, ale k tomu se dostaneme ještě blíž. Opět pár tůní, rákos, samozřejmě nebyl zlikvidován úplně, byl pouze redukován. Vím, že se tam dělalo, takže byly poměrně velký negativní odezvy místních lidí, že se tam devastuje, ale tuším, že dneska už to všichni vítají jako pozitivní krok, protože ty souvisí rákosiny jsou přírodně nejen moc hodnotný. Maximální pohnízení nějakých ptáků a ty tam to těch rákosin ještě ptále dost. Ale jak pro ptáky, třeba bahňáky nebo drobnější ptáky, tak pro obojživelníky jsou potřeba ty otevřené stanoviště, mělké tůně, přechody mezi souší a vodou. Proto se to dělá. Tady je kousek toho zmeandrovaného potoka, původně byl vpravo víceméně napřímený. Blížíme se ke skále. Tady je vidět, zleva se táhne souvislý hřeben a vpravo spadá pruce do údolí Šárského potoka. Nějaká žíla prostě vypreparovaná těch bližníků. Tady je ta čelní stěna. A tady je vidět, že v úbočí se táhne malá štola. Je krátká. Je rovná, zřejmě se něco zkoumalo, asi se nenašlo, takže se to opustilo. Je volně přístupná jako jedna z mála v Praze, takže kdo má sklony dobrodružství, zejména své po děti, ideálně. Je to naprosto bezpečné, nic tam nepadá, nikam se nedá spadnout. Dá se prostě kousek jít pod zemí a zase vrátit. A jsem krásně vidět profil tím budyžníkem. Nějaký černé vrstvy tam jsou, takže asi tam byly nějaký představy, že mohlo být nějaký železo nebo podobně. Zámeček Generálka s parkem nepřístupným. A jsme úplně jinde. Na Generálce, ze kousek pod Generálkou se do Šárského potoka zleva vlívá Nebužický potok, jeden z nejvýznamnějších přítoků, takže teď se koukneme kousek po něm, než půjdeme dál podle Šárky. Tohle je les Hlásek u Nebušic, krásný porost, částečně dubový, částečně jsou nějaký jeličnany, ale ty dubové partie jsou samozřejmě nejhezčí, protože nejpřirozenější. Opět nějaké pískovcové lomy pro zpestření. A nedávno tam byla vybudována poměrně pěkná naučná stezka, nějakých 12 panelů s různým interaktivním zastaveními pro děti, s informacemi, co tam žije, co tam roste, o geologii. Tady třeba lupa je z překvapení, že tam ještě jeden ho nezničil, ale je tam a je to skvělý nápad, pokud zůstane. Dole je taková městečka pod tím, kam se člověk může dát třeba i brouka, když ho chytne, nebo nějaký plot a přes tu lupu se podívat v detailu. Tady taková klasická hříčka. Co je jedovatý, co je jedlý. Z jedné strany plody, kytky, houby, z druhé strany smajlíci, jestli se to dá sníst, nebo by se člověk otrávil. A řada podobných fórků. Takže zaujme děti, to spíš se to dozví, pěkně dělaný. Tohle jsme už v Nebušicích, rybníček na kraji Nebušic. Není úplně pramenem toho potoka, ten potok přitéká kousek z výšky, ale pramen ještě v zástavbě, takže to je takový první výraznější prvek na Nebušickém potoku. Jeho sousedství byla stará Nebušická vodárna, která dodávala vodu
vesnici představením městské vody. Tady údolí Jehořického potoka, Niva, vzadu vidět zástava Nebušická. Odskočení do Nebušic, kde je několik stromořadí, lísky turecké. Není to naše klasická líska, vidíte, že ty trsy jsou výrazně bohatší, ty listeny jsou takový pichlavý. Popolka by si uvítala, ořičů tam má tři, mají tu většinou 5-6, takže líska turecká. Jedna z největších usedlostí v tomto kraji, jako celá Šárka, celá Dolní Šárka v podstatě, nebo vůbec celý ten prostor Šárky, v minulosti tam byly malé vesničky a převážně to byly osamělé mlýny, osamělé usedlosti zemědělské viničné, které postupně vznikaly po staletí. Souvislá zástavba, jaký máme dneska, je otázka od konce 19. století a hlavně 20. století. A bohužel pokračuje to stále dál a zastavuje se víc a víc přes statut přírodního parku. Takže tohle je truhlářka, to je asi nejzachovalější v tom barokním rázu. Retenční nádrž na Nebušickém potoku. Vodní plocha v přírodě, nic extra. Kousek potom nádrží, bývalá studánka, stav 2013, dost mizerný, dneska jsem ji už nenašel ani v poslední době. Možná tam ještě někde je, ale tak zarostý, a tím, že se k ní nechodí, tak se těžko říct. Ovšem o kousek níž je další studánka, říká si Markéta, a ta je velice pěkná, taky není moc přístupná naštěstí, ale místní obyvatelé tvrdí, že na to vychovali všechny děti, že nekupují koneckou vodu a že z toho běžně vařejí, pijou. Věřím tomu, je to poměrně vydatný zdroj, který není u cesty schovaný, takže není znečišťovaný. Řada zahrádek, které velice bizarní chatky se tím údolím táhnou. A tady už jsme vlastně na okraji jedenráky opět. Skalní stěny, nedávné doby očištěné, takže zase budu potenciální biotop po nějaké vegetace skalní štěrbin a podobně. Potok trošku revitalizovaný, trošku pokřivený z přímky, která tam byla kdysi. V prostoru mezi Nebušickým a Šárenským potokem, těsně před toutokem, je další velice vydatný zdroj vody. V rákosinách ukrytá taková studánka, trošku zvláštní, ale velice silná, velice silný pramen. A vedle toho kousek nad tím v souchové zahradě je další podobně silný pramen, takže jsme se v oblasti, která má z hlediska vodohospodářského veliký význam, z hlediska vody v krajině. Dubový mlýn, tam začíná Dolní Šárka. Vlevo je rybník, býval kdysi volně přístupný, byla kolem cesta, dneska bohužel je to uzavřené jako soukromý majetek, ale aspoň to nebylo neprůchodněno. Vlastník udělal novou cestu kolem plotu, takže údolí je stále průchozí, aspoň, což taky není úplně běžné, bohužel. Když půjdeme dál Dolní Šárku, tak se ještě podíváme na druhou stranu, do svahu na pravém břehu Šárenského potoka. Červený vrch znáte asi hlavně jako sídliště. Skutečný Červený vrch je toto. Toto je vrchol Červeného vrchu, nevýrazná poloha v lese za Vyčkou, ale co tam stojí pozor daleko víc, jsou sady. Jsou tam dva sady, opět zrekonstruované. Jeden je jabloně, hrušně, šestky a další je višňovka. Opět, tak už jsme říkali u Zlodějky, staré stromy zachované torza, dosadby nových stromů, řada ptáků. Outkovka rumělková, jeden z poměrně dobře poznatelných chorošů, protože má takovou výraznou barvu, odpovídá si svému názvu. Nejsou tam jenom ovocní stromy, jsou mezi tím nějaký duby zůstaly zachovaný, takže je to taková zase směska prostě ovocných, starých ovocných a starých listnatých stromů. Vzhledem k tomu, že duby plus například hrušně nebo třešně jsou z hlediska biodiverzity, z hlediska hmyzu žijícího ve dřevě vůbec to nejcennější, co u nás je, tak se dá počítat s tím, že pokud už nejsou dneska, tak potenciálně jsou to plochy, které budou jednou etnologicky velice zajímavé po tom očištění. Protože jak ty stromy, jak ty duby, tak ty ovocní stromy potřebují světlo. Ty hmyz většinou nežije ve stromech, které jsou někde v hustém zápoji. On je většinou teplomilný, světlomilný, takže potřebuje stromy, které jsou osvětlené. Proto ty sady, proto ty řidké lesy, proto ty lesostepy. Síkorka koňadra. Pěnkava. Samozřejmě takhle daleko víc, ale ne všechno se dá vyfotit mým foťákem, takže aspoň malá ukázka něčeho jiného než kytek. Sousední Černá skála, už je daleko hezčí, daleko méně známá, je to zase výchoz nějakých prvohorních hornin, kolem zakrasá doubrava. Mezi Červenou a
Červeným vrchem a Černým vrchem, Černou skálou se táhne Horoměřická ulice. Ta spojka, co jde nahoře ze sídliště, dolů přes generálku, ven z Prahy na Horoměřice. Pod Černou skálou je údolíčku, kterému se říká Korek. Velice zvláštní pramen, voda příští z takové jeskyňky, zjevně velice železité, jak je vidět, jak na tomhle snímku, tak i na usazeninách, které se pod tím pramenem usazují, takové ty klasické šlemy, silno železité. Ten pramen prodělá velice změn. Dlouhé roky tam byla kaskáda tůňek, ale ty tůňky se různě měnily. Jak tam chodili lidi, jak se upravovali, tak tam předělávali hrázky, předělávali trubky. Občas to sloužilo jako umyvárka bezdomovcům. Tohle je stav z roku 2005 zase. Ty periody jsou stejný stále, protože ty studánky se obcházely většinou vždycky najednou. Takže 2005 takováhle biska zvláštní a několik trubek. Prostě soustava tůní nádherná. 2013 už ty trubky hráze nejsou tak výrazný, je to spíš taková kaskáda vodopádovita pouze dvěma trubkama. A když jsem přišel loni, tak jsem se snažil divit, tůňky nejsou, je tam vybudovaná taková kamenná studánka. Kdekoliv jinde bych asi uvítal, tady přijde, že to je trošku krok zpátky, teda, že ten přírodní ráz těch hrází a tůní byl daleko malebnější. Každopádně to součást rodil pro nějaký větší revitalizace, možná v souvislosti s novou výstavbou, která tam vznikla na místě továrničky nedaleko, možná chtějí udělat tomu park nebo kýhovíra, protože pod tím je i rybníček a nějaké další tůně. Ty jsou fajn, co pak o to, ale ta studánka mě trošku mrzí. Další studánka je pod dneska skoro zaniklou usedlostí Zatnice. Zjevně radní stála nějaká kaple, ale netuším, jak vypadala. Pátral jsem potom, jestli jsou nějaký historický záznamy, nějaký obrázky, nenašel jsem, nedopátral jsem. Takže je tam, co pamatuju, roky, prostě třísteňa kaple a pod tím pramen nemoc silný, který potom takové rokly pod tím se postupně ztrácí, takže ani vlastně se nevlévá do Šářského potoka, asi někde pod zemí, prostě vsakuje. Tohle je ta roklina pod tím, spousta mrtvého dřeva. Je to součást přírodní památky Zatnice, ale daleko zajímavější přírodní hlediska než tahle část je ten ostroh nad tím. Tady už je trošku vidět v pozadí, je to opět jedna z těch ostrožen, méně zalesněných, kde jsou odkryté plochy skál, odkryté plochy trávníků a kde hoste řada teplomilných druhů. Já tu mám například tenhle ten teplomilný strom, relativně vzácný, jeřáb břek. Pokud znáte klasické jeřáby, tak vidíte, že podlito má podobné listy úplně jiné. Zejména podzim, když se začne barvit, tak je to nádhera. Pod Zatnicí je asi nejrozsáhlejší revitalizace na Šářském potoce, zatím provedená před několika lety. Potok tady tekl původně vlevo za tou silnicí, vlastně v kamenném korytu mezi silnicí a zástavbou. A vpravo byla louka, kde byly zbytky mlýnského náhonu, už nefunkčního. Takže magistrát došel k názoru, že by to šlo využít, potom to trochu uvolnit. Vzhledem k tomu, že ta louka je botanicky poměrně cená, tak samozřejmě průzkumy vymezily se ty nejsilnější místa. Vymezilo se, kvůli potok může test, aby nebyly zničený a byla tam vytvořena takovýhle jako umělý mandry, ale v tomhle místě je ten potok velice mělký, což je zajímavý. Většinou ty revitalizace se dělají jako klasický potok, tady jsou spíš průlehy. Tady jsou spíš průlehy v mnoha místech, takže potok vlastně teče jenom jako prohloubeninou té louce, rozlévá se do plochy, což je naprosto ideální. Takový ty přechody mezi biotopama, přechody v tomhle případě mezi vodou a souší, jak už jsem zmiňoval, jsou naprosto nejlepší plochy pro řadu rostlin i živočichů. Zároveň tam vznikla stezka, lávky, takže není potřeba jít po silnici. Jinak průchod dolní Šárkou není žádný med. Převážně silnice, zástavba, takže za každý takovýhle kousek musí být člověk vděčný. Bohužel stále to není souvislý, takže pokud by člověk si chtěl projít dolní Šárku, pořád půjde větší část po silnici, která není úplně málo frekventovaná. Tůňka, slepý rameno, pěkný. Přírodní památka nad Mlýnem, asi nejvýraznější skalní ostroh dolní Šárky. Přímo nad potokem, pod tím montaně vidět mezi zahradou a tou skálou je Šářský potok. Tohle je nejhezčí část té památky, ale pak jde ještě dál dozadu. I když po ní probíhá péče, pase se tam, vyřezává se tam, tak ten severní část je zarostlejší. Tohle je prostě krása, bohužel fotka není úplně nejkvalitnější, on se špatně fotí, protože to je permanentně ve stínu. Když člověk nepřijde v ideální dobu, tak... Z druhé strany je zase stepní trávník,
jihovotočená step. Vlevo je ta skála, pro představu. Tak vlastně vstoupáme nahoru a vlevo spadá Pruská skála dolů do údolí potoka. Výhled ze skály zhora, jak vidíte, hodně zástavby. Kdysi několik izolovaných usedlostí, to budou uprostřed mlýn bývalý. A dneska je tam skoro souvislá zastavba vpravo i vlevo. Každopádně, pokud už by člověk chtěl procházet dolní čárku nějak souvislejc, tak nejlepší je pravý břeh. Ty svahy nad pravým břehem, tam je stále ještě stále dost pěšin, průchozích. A dá se tam projít nad levým břehem, je to průchozí výrazně hůř, jsou tam ploty, jsou tam neprůchodné území. Teď jsme zpátky nad tím pravým břehem, jedna z cest, která stoupá nahoru do horní čárky, skalní výchozy, sedátko, nějaká dávná parková úprava s kapličkou. Kousek od toho skalní rokle, dokonce i s malým vodopádem, když je zrovna voda. Další úvozová cesta, zaříznutá, tady možná někdy případ, tam byla nějaký břidlice. To je opět pod horní čárkou, pod babou, pod sídlištěm baba, a se stupuje to dolů k takzvanému malému mlýnu. Ne, to nestupuje k malému mlýnu, to je ještě trochu dřív, vepředějc. Další přírodní památek, dolní šárka. Přírodní památka dolní šárka je trošku zvláštnost, protože pod jedním názvem se skrývají tři naprosto izolované lokality, oddělené, které spolu nemají moc nic společného, kromě toho, že leží v dolní šárce. Takže tady to je první ostrov, kterému se podle usedlosti pod ním říká Duchoňská, většinou by se nějak rozlišilo, a má charakter kozího hřbetu. Takový hřbítek končící skálou. Vpravo je chráněné území. A tohle se sakra sestupuje k malému mlýnu teprve. Omlouvám se za chybu. Další část dolní šárky je tohle a říká se tomu šatovka, nepletuli se. To je klasický svah, klasická stránka, otočená, lesostepní, ponechaný nějaké duby, nějaké javory. Ve vrcholí party skály v střední velikosti. Je to vlastně druhá část té přírodní památky. Dolní šárka. Tady vidíme z této části naproti, ten hřebínek je právě ten kozí hřbet nad Duchoňskou. A nad tím známý panorama kostela svatého Matěje v horní šárce. S hřbitovem, s perníkovým betlémem o Vánocích a se zbytkem osady, která dneska navazuje na souvislou zástavbu na jedné straně baby a na druhé straně Hanspalky. Mahonie sesmínolista. Druh invazivní z Ameriky, který dělá speciálně v šárce na těch stepních lokalitách poměrně dost velký problém. Nevím, proč zrovna tady, jinde na území Prahy se neuvědomuju, že tam utekl z těch zahrádek, jak to hodně zastavěný, nebo kde se tam kdo vysazoval pro velebení, ale na řadě lokalit, na Zlatnici, tady na dolní šárce i jinde, dělá mahonie poměrně velké problémy, působí tam velmi invazivně. Znáte zahrádek, v zahrádkách je fajn, že taky dokáže pěkně zaplevelit tu zahradu, tady je to průšvih. Byť je to taky kařík nádherný, pochopitelně. A třetí část z dolní šárky, takzvaná šatovka, to je největší plocha, obrovská, relativně ta obrovská na poměrně dolní šárky, slepní rozsvěcení plocha. Tady už jsou zase i zbytky sadu starého, kromě listatých dřevin, takže jsou ovocní stromy, jsou tam dřevy lesní, pase se tam, pravděpodobně ovce, pokud se nepletu. A tohle, pokud něco, tak tohle hotovně stojí za návštěvu asi nejvíc, protože jednak je relativně dobře přístupná, po horní straně vede cesta, byť neznačená, kde se kudy se nám dostat. Ty ostatní jsou přístupní výrazně hůř a jednak už je to plocha, kde si člověk skutečně užije trochu stepy. Není to ostudověk malinkatý mezi plotem a houštinou. Tady průhled zase zpátky proti proudu Šářského potoka. Na dolní šárku vlevo vykukuje kostelík Matěje a to vpravo je další taková dominanta tohoto kraje, mrakodrap, který mu se říká aritma, dneska má nějaký anglický název, nevím jaký, prostě po většinu je to stále aritma. Pod šatovkou je poslední úsek, kde byly jakýsi taky revitalizace udělaný. Je tam několik meandrů, vzhledem tomu, že podmínka byla, aby ty louky nebyly podmáčené, tady je to naopak zahloubený, tady to není rozlivný. Což ale úplně nevadí, protože i ty nárazové břehy, i odkrytý břehy, vyšší břehy jsou potřeba pro některé druhy, takže to, že někde je to rozlítý do louky, někde to má spíš charakter zahloubených meandrů, není na škodu. Bohužel, jak říkám, takových úseků je poměrně málo v celé dolní šárce, protože většinou ten potok teče mezi barákama
buď sevřený mezi silnicí a plotem, anebo úplně mezi zahradama, že se ani nedá podle něj jít. Těsně před soutokem Šáreckého potoka s Vltavou se zleva vlévá Listolajský potok a to je teda poslední oblast, kam se dneska podíváme. Listolajský potok začíná v této studánce, která se říká Zázračná studánka. Je to velice výdatný pramen, opět jeden z nejvýdatnějších v Praze, který znám, opředený pověstmi. Říká se, že když byly velký sucha, takže se sedláci z Listolají modlili paní Marii a na základě toho vytrůhl ten pramen, potom poslala ta kaplička mariánská nad tím. Je to malebné místo, velice oblíbené místo. Zase, jak jsem říkal na té nehrálce, stačí chvilku sedět, stačí pozorovat. Vidí člověk spousta lidí, kteří tam chodí z různých důvodů. Proběhnout se, nabrat si vodu, pomodlit se u kapličky. Důvody jsou různý, ale je to velice frekventované místo. V přírodě toho hlediska je ještě zajímavější to, co je nad tou kapličkou. Ale ještě se podíváme chvilku sem. To je výtok. To je kašna, která je kousek pod tím. Ten pramen byl tak silný, že napájel celý vodovod Listolajský a ještě přesto bylo dost vody na potok. Dneska už vodovod nefunguje, už není potřeba, takže ta voda, co tekla původně do vodovodu, tak je napojená na tu kašnu tady. Takže vlastně část vody teče přímo potokem od studánky a část tady příští v kašně a stejká do potoka až potom. Pojďme tady proti proudu, no proti proudu, možná potok není, potok začíná v té studánce, jak jsem říkal, ale když si tekl zjevně výš, pozor na tu studánku, je poměrně hluboce zařízá rokle, zvaná housle. Tohle jsou takzvané dolní housle, jedna z mnoha cihlen, která kolem Listolají byla. Část jich je zavezená, tady zůstala ještě a je osázená sadem. Je osázená sadem historickým, je osázená sadem od první republiky a byla to tehdy tak trošku sbírka druhů, které byly jako hodně populární v té době. Takže dneska jsou stupem 100 let, už je to zajímavá sbírka tehdejších odrůd, jsou zmapovaný, ty čísla i na dalších sadech uvidíte, tak to je evidence jednotlivých stromů. Magistrát má přesnou evidenci, který strom je která odrůda a bohužel to není zveřejněný, pokud mě známo nikde na internetu, ale v případě požádání z toho kolegové z magistrátu rádi prozraději ty odrůdy. Tady tohle by mělo být průsvitné letní, tohle naopak je zimní odrůda bojkovské, jen tak jako na ukázku, těch odrůd je tam spousta. Ještě o kousek výš začíná to údolí hluboce zařezávat a prořezává se nejprve prvohorními břidlicemi přeměněnými a posléze druhohorní písovci. Tady už je to úplně typický, jestli já jsem říkal, že občas ještě někde nějaká ta prvohorní vrstva snad najde údajně podle literatury, já ji tam teda nenašel, tak tady není určitě, tady je to úplně klasické nasedání dvou usazenin, které spolu nemají historicky obecně společného, mezi kterými je řada geologických epoch. Takže tady úzká soutěska je starohorní. A pak se dostaneme do druhohor, dokonce i do čtvrtohor, do Spraší v jednom místě. Tady jsou vidět ty vyvrázněné břidlice. Tady už se dostáváme pomalinku k pískovcům. V minulosti dokonce bylo lesní divadlo. Dneska to člověk nenajde skoro, když to neví, ale když ví, tak se dokáže, může ještě zjistit, kde bylo hlediště, kde bylo jeviště. Hralo se na divadelní představení dole v houslích. Housle jsou zalesněny poměrně krátce. Stejně jak ta šárka, byly to holí stráně, byly to pastviny a do dneška přežívají ještě některé teplomilné druhy. Ten les je pěkný, je tam teplní inverze, takže dole je to vlhký, je to studený, jsou tam víceméně horský druhy, překvapivě, jsou tam kapradiny, mechy, jsou tam spousta hub, ale není tam moc lesních bylin, právě díky tomu. Tady už jsme v pískovci, myslím, že se to dost bortí, což není úplně příjemný, ale projít se dá, přitočit opatrnosti. Tady se kásí železitý vrstvičky. Tady mají některý skály kontrolovaný geologové, jestli se ho nehejbe. To vodorovné je sklo, takže když praskne, tak vidíš nějaký problém a že se musí řešit. A tady už jsme v tom kaňonu s koncovým pískovcovým. Dlouhý roky byl zarostlej, teď to už takových 10 let ochrana přírody čistí, vyřezává, takže jsem opět vlastně některé teplomilné druhy i vidět tady to defilé. Tady jeskýnka je zamřížová dneska už, tady vypadá ze zhora, na celý to údolí. Ta cesta tam končí, nedá se projít. Skály jsou ze všech stran, je potřeba se vrátit slepý. A tady jsou i Spraše nadloží. Takže starohory, druhohory, čtvrtohory, hezky pohromadě. Trochu hub zdejších.
hnojník nasetý, hlíva plicní. Jako mikrobové se tam vyžívají. Není tam moc hub, který by si člověk sebral do košíku na jídlo, ale takový ty milovníci těch různých prapodivných chorošů a dalších divností se tam nemůžou vynadívat a rádi tam chodějí. Choroš šupinatý. To je skutečně choroš. Ono je zvykem říkat všem hub a na dřevě choroše, tak většina se jmenuje jinak, ale tohle se tenhle choroš, skutečně jmenuje choroš. Dřevnatky. Tadle měla být dlouhonohá. Tadle asi mnohotvárná, i když oni jsou strašně proměnliví. Tadle nevím, snad taky dlouhonohá, i když je to něco mezi tím. Takový prapodivný černý houby na mrtvém dřevě. V houslých vejc je hodně minimálně tyhle ta druhy, ale možná jich tam bude ještě víc. Kdyby to člověk vzal pod mikroskop, prostě to vyzná, tak kdo by to všechno ještě objevil. Tohle není houba, to je hlenka. Hlenky se dřív řadily pod houby, dneska se neřadí pod houby, dneska je to úplně samostatná skupina, která má blízko někam, k prvokům. Jsou to zvláštní organismy, které počas svého života dokonce se dokážou pohybovat. Tvrdí se, že mají jistou paměť. Tohle je síťovka píchavkovitá, a ještě tam mám jednu, a to je pasderek. To je taky hlenka. Nějakou dobu to má takovýhle paličky, šedočerný, šedohnědý, nějakou dobu to má takový, vypadá to jak vajíčka, nějaký žáby nebo šneka, takovou hrudku bílejch těch, to se bohužel fotě nepovedlo, protože se fotí to špatně. A v nějaký fázi je to takový ozlizený sliz, který se prostě někam přesunuje, pak to zase vyroste do houby, nebo prostě do takovýhle výtrusných klasů. Velice zvláštní organismy, zajímavý organismy, který stojí za pozornost a často jim se krásný, akorát drobný teda, musíte se to podívat pořádně zblízka. Jak už jsem zmiňoval, kdysi to byly stepní stráně, stepní území a dodneška tam přežívají některé teplomilné druhy, paradoxně uprostřed lesa, jako důkaz toho, že to dřív nebylo zalesněné. Tohle je vyšeň křovitá, chráněný druh, takový teplomilný vyšně. Je tam několik malých keříků na těch hranách nahoře a jeden krásný keř, veliký, vyložený uprostřed lesa na cestí. Malinkatý vyšničky, drobný bílý kvítky. V roce 2012 jsme tam dělali naučnou stezku, 10 panelů, které právě seznamují návštěvníky jak s přírodou houství, tak i nějakého okolí. Je tam o tom pramenu, je tam o cihelnách, o archeologických nálezech, které tam našli, je tam o těch ovocných dřevinách, některé tam jsou pomenovaný, právě napsané, co je za odrůdy. Jsou tam houby, mechy, kapradiny, živočichové, samozřejmě geologie. Jedno z nejzajímavějších míst je paradoxně mimo chráněný území. Na severním okraji je stará uvozová cesta s takovouhle mezí. Je to záře ze Spraších a tam jsou nádherné stepní porosty. Tam je vyrovaný různý vosičky, teplomilní, pavouci, další druhy hmyzu. Je tam spousta kytek. Uvádě jsem i kavily třeba, klasický stepníci tam teda potkal, ale co se dá najít. Prostě čtvrtohorní sypký půdy z dob meziledových. Tady krásný průřez jsou z Praší. Tohle je srpek. Taková typická teplomilná kytka, příbuzná těch různých mrkví, ale poměrně dobře poznatelná. Podle listů, který jsou taky pilovitý, úzký, tvrdý. Drobonký kvítečky. Další suchomilka. Česnek viniční, druh nesit je úplně vzácný, ale taky typický pro různé teplé, suché, suší stanoviště. Rýd, neboli rezeda. Kozí brada, to je běžná ruční kytka, ale spíš pro ozdobu. Odkvětla, takové veliké, mohutné plody, rozjetávající se. A teď už jsme zpátky na okraji Lysolají, na okraji vesnice. I tady jsou výchozy. Starohodní břidlic, tady to je přímo pod touto zastávkou na kraji houslí. Nad tím vidíte krásný netřesk. Netuším, že jsem někdo vysadil dost přirozeně, ale každopádně se biotopově hodí. Tohle je nádržka na Lysolajském potoku, kousek pod houslemi. Z přírodního hlediska nic moc, ale zajímavý způsob, jak přiblížit aspoň lidi k vodě a vzhledem tomu, že to předtím byla naprosto fádní hasičská nádrž. Tak to taky není úplně ošklivý počin. Víc tam dá, takže
pro oboževníky třeba ty mírné svahy, aby se dostali ven, jsou důležitý. Když jsou nějaké koupaliště, je potřeba myslet na to, aby nebyly ze všech stran svislé betonové stěny. Tohle je taková kamenka, park, uvnitř Lysorají, se sochama, tam je několik sochařská sympozia, takže tam jsou různě sochy poházené, i jaká hously i v tomhle parku, jinde po vesnici. Úplně poslední, než se rozloučíme, co vám chci ještě ukázat, je jedno pole. Možná se budete vidět, proč mluví o poli, ale není to pole úplně ledajaký, je to pole s jeho historií. Tady se mezi Šárkou a Lysolajemi, mezi těmi dvěma údolími, táhne několik cest polních, nedávno obnovenými stromořadími, a mezi tím jsou tři rozlehlé pole. Tady je jehlice na mezi, tady ještě jedno veliké pole. Pole, kde měl stát satelitní městečko, stejně jako na mnohých místech. Že stojí je zásluhou jedné osoby, žijící dole v Lysolajích, paní Blaškový, která prostě řekla, že to nepodá. Že sedláci půdu nepodávají, a přestože jí nabízeli údajně miliony, přestože potní sál půlka vesnice v jednu chvíli, tak prostě nepovolila a nepodala. A vzhledem tomu, že ty její pozemky byly klíčový, tak nakonec developer se zbavil těch ostatních a do dneška to nestojí. Do dneška je to v územním plánu jako nezastavitelný území, což se považuje za obrovský úspěch, a do dneška tady na ostrohu mezi Šárkou a Lysolajema, na ostrohu, který byl stále účelově výjmut z hranic přírodního parku. Pokud jste viděli na začátku tu mapu, tak to nějaký zdubivý, byť není důvod, aby to bylo vykojený. Právě kvůli tomu, aby se umožnila výstavba. V přírodním parku je vesnice a není v přírodním parku přilehlý pole. No. Tak stále je to nezastavěný a doufujeme, že to zůstane nezastavěný, že se podaří nezastavitelnost tady uhájit. Jakože by tam to sídliště bylo velice pěkné pro místní obyvatele, nebo pro obyvatele, co si koupili baráky, je na snadě, protože výhled je odtaď skutečně velkorys, velkolepý. Matěj, Pražský hrad, no, Pankrácká pláň, no, Petřín, vlastně celá Praha jak na dlani. A to jsou jim na zemi. Kdyby ta velká měla 2-3 patra, tak samozřejmě některý, ty kdyby na kraji, no, ne ty, co byly uvnitř, ale jako lukrativní pozemky, velice lukrativní. Slobou dolů před paní Blaškovou. Toče, podnešek a... Příště teda ta slíbená brusnice, co se vešla dneska, plus okolí Motolského potoka, prostě vnitřní Praha, včetně Petřína a dalších věcí, které se najít takřka až na Pražské náměstí. Opět za měsíc, druhý úterý v únoru.